Máme tu další díl pořadu Na štandu a s ním fenomenálního světoběžníka, dobrodruha, horolezce, ne, mořeplavce. No, tak to je. Zbyňka Čepelu, rodáka ze Zlína. Zbyňku, ahoj. Ahoj. Je mi moc velkou ctí a potěšením, že zrovna jsme se střetli tady v této debatě, diskuzi společně. Protože i kromě představení tvojí osoby, taky představíme jednu pro pískaře, ne úplně tak klasickou a známou oblast, a to jsou Moravské Pískovce, Moravské kde ty Pískovce. Vlastně jsem začal svoje, tak nám popiš svoje nespoutané mládí tady v Moravských Pískovcích ještě předtím, než ses dostal k lezení a jak se to vyvinulo všechno. Tak jako dítě jsem inklinoval vždycky k tomu jít ven, jako do přírody. Vlastně. Dědek a babka měli jako statek, tam jsem byl jako v přírodě. No a náhodou moje máti měla staré fotky z nějakých skal. A to mě fascinovalo, tak jsem se jí ptal, kde to je. A to jsou dneska známé Půlčinské skály, asi 40 kilometrů od Zlína. Mm-hmm. A tak jsem se rozhodl, že jako to jsem měl 13 let, tak v prázdniny jsem jel na kole se podívat. Jenom doplním, jsme teďka v roce 1960, protože jsi 47. ročník. No, no a jako představa, že dneska by děcko 14-leté někdo pustil na týden. No tak dneska ty maminky se bojí o starší děti. Že? A tak jsem tam dojel a zrovna tam byli horolezci na té skále. A jestli bys mohl říct pár slov ještě, protože tam ta historie není tak pradávná, jako třeba v Ádru nebo jiných oblastech, tady to začalo nějak koncem války, ne, jestli se nepletu. No a možná na koncem války, jako pár cest všude byly, co se dalo vyskobovat, že jako kruhy tehdy ještě nebyly, jako móda, všechno, co se dalo, protože ten Moravský Pískovec je pevný oproti tém, jako, skaláku nebo Ádru, že tam ty skovy drží. No. Proto vlastně i doteďka v klasifikaci mají UIA a nemají UIA, protože to bylo, tam se dalo technicky lézt, to bylo už tehdy jako ve skaláku, jako nebylo podle pravidel. Tady se lezlo po skovách vyloženě technicky některé převisy a tak. No a to začalo v 50. letech. No a potom, jak jsem to uviděl, tam byli nějací lidi ze Vsetína. Jo, že to byli Zlíňáci, Vsetíňáci ve směs. No, tak to bylo tady Zlín a Vsetín, to byly kluby už tehdy. A mě to fascinovalo, tak jsem jako začal myslet jenom na to. Čili všechno, jako když jsem jel ven, tehdy ještě ten Lukov, přestože je blízko, pro mě fascinovaly ty Půlčiny. Ty jsou daleko divočejší a rozsáhlejší. Lukov jsou tři věže, tím to zhaslo. Tak celý ty Moravský Pískovce, to je několik vlastně spíš takových izolovaných malých oblastí. No ale ty Půlčiny je výjimka, tam je i skalní město a jako je to daleko větší. Jo. Jako přímo ty lezecké skály taky nejsou jako obrovské, ale celý ten je hrozně zajímavý, to je dneska chráněná oblast. Tam, já tam mám několik cest, kde se vůbec nesmí líst, ani tam nesmíš chodit. Uh-huh. No jo, se mění. No. A tak jsem začal ještě s kámošem od nás z ulice. Jsme si koupili prádelní šňůry, dvě bavlněné. Klasika. A karabiny na psa, takové ty.
No, šli jsme lézt na Půlčin. A kdyby vzpomněl ta tehdejší zlínská nebo vsetina, nebo spíš gotvaldovská, teda, aby jsme se drželi jako historického kontextu, tak to asi nebylo moc početná parta, ne, ty horolezci, to byly spíš jako jednotlivci nízký desítky. Já nevím, tehdy já jsem měl 14-15 let, já jsem tehdy v oddíle nebyl. My jsme tam jako, já jsem to viděl, podíval jsem se, jak to dělají, v knihovně jsem si půjčil nějaké knížky, kamarád ze skal, Himalajští tygři a tak. No a tak jsme si to vzali a jak debilové jsme ty dvě šňůry, to bylo z bavlny, to byly šestky nebo co, na to prádlo, tak jsme to ještě každý metr svázali dohromady. Co jsme ještě prakticky snížili tu pevnost. A naštěstí se nepadali jako tenkrát nikdo, že jo? No. A když jsi sedl do té karabiny, když jsi zatížil, tak se tak otevřel, že jsi nemohl, nebo tak natáhl, že jsi to neotevřel. Takže bezpečnost především, jo? No. No a pak jsme jednou někde ukradli lano zedníkům, co měli na vytahování malty. To bylo tlustší. Statiku, ale dynamiku asi neměl. Já, ne, no, to byl nějaký konop nějak pletený, roztřepaný. A tam jsme pak slaňovali. A nějak to byl jako silný zážitek, že jsme slanili a pak jsem to chtěl stáhnout a utrhnul jsem to. Jako až dole. No a tak jsem se nějak rozhodl, že bych měl třeba do toho oddílu, protože před 16 lety stejně nesměl. Jako to, neměl jsem možnost, protože to by rodiče s tebou museli a moji rodiče na to neměli jako vůbec, jako to bylo. Máti dá to akceptovala, ale můj otec ten, jako to bylo tabu, co to je za hovadinu a tak. No a naproti u nás ve dvoře měl garáž nějaký doktor Maloň. A on byl v tom klubu. Jo. Tak já jsem se optal, jak bych se dostal k normálnímu lanu. A on říká, proč? Já říkám, no a lezu po skalách trochu. A černota, bude tady. A přemluvil mě, ať jdu do toho oddílu. Jo, to už ti bylo 16, tak se to začalo nějak sofistikovaně. Tak já už tehdy na té prádelní šňůře jsem vylezl hranu medvěda, co je dneska 6+. No. A oni mě nechtěli pustit víc než do trojky. A ještě z instruktorem. Jasně, tam byla ta klasická posloupnost. No, tak a to jsem pak začal na Lukově a na Skalném tady. A já jsem to vždycky musel, ta instruktora jsem dostal takovou ženskou. A ona lezla jenom do trojky, víc nelezla. Takže když se nikdo nedíval, tak já jsem to vylezl první. Aby si neudělala nějak ostudu nebo co. Jasný, tady ta doba dřevní, taky jsme ji mnohokrát popisovali, tak posuneme se, ať to stihneme, ať nejsme tady pak 2 hodiny, jo, pardon. Dalo by se pokračovat, nicméně tebe velmi brzo, už ti to řekněme, ten rodnej pískarský kraj byl málo a zatoužil z Poádru. A říkal, no, v 64. byl první sraz v Ádru, tam jsem byl lezecky, jako dítě jsem byl už v Ádru jako se školním výletem. Jasný. Ale tam jsem byl a to jako mě Ádr jako fascinoval. No a měl jsem tam, poznal nějaké lidi, že jsem vylezl i něco, jo, tak starostovou už tehdy. V těch 17 letech už tam byl jako horolezec, regulární prostě. No. A od té doby pro mě Ádržbach byl. Já jsem nejdál, co jsem byl na západ, byly Prachovské skály. Dál jsem nebyl. Já jsem nikdy nelezl na Hrubici, ve Žlebu, nebo v Tise, nebo to. Jo, protože ten Ádra Prachov ten byl. Ten Ádra a Teplice, to bylo pro mě jako. A tak ono i tak je to docela z ruky, že jo? Co si budeme povídat? No právě, my jsme jezdili vlakem, že? To byla, a ještě někam dál, to byla hrůza. OK, tak kdybys jako vzal tuhle tu dobu ještě před vojnou, jo, tak to byla taková komunita, taky pár lidí. No, to byla taková náhoda, jak jsme tam jeli
Po druhé, po tom srazu, sami jako s kámošema tady, bez nějakých jako srazových těch, tak jsme ve vlaku potkali prakticky Kokšovu ženu nynější a Zdenka Malinského, Maliňák tehdy, a ti nás tam nějak uvedli na Náchodskou chatu do té komunity, anebo Kresbachova chaloupka. A tak jsem se s něma všema seznámil, já jsem jako nebyl žádný to, ale jako od té doby je znám a do dneška, jako když jsem je teď před, já nevím, kolik je to, 50 let viděl, tak pořád jako je to, jako, přestože jsme spolu třeba dlouhé roky nic nedělali, tak to bylo. Protože brzo se k tomu dostaneme, ty jsi vlastně v půlce 70. let emigroval, ale ještě předtím... Jsem lezl hodně v Tatrách. Lezl hodně v Tatrách. A to prakticky začalo tvým pobytem na vojně, protože ty jsi byl... Já jsem byl v Martině na vojně do 68. roku. A jak vojna skončila, tak za 14 dní na to přišli Rusáci. Ale už na vojně slez. Jo, my jsme tam udělali takovou... Nebo já, ale jsem, protože... Jsem pár kámošů, udělali jsme, říkali jsme tomu turistická skupina, ale lezli jsme v Těrchové ve Vrátné dolině a tam jsme udělali pár prvovýstupů. Začali jsme dokonce západní stěnu Rosuce, co potom Slováci udělali, jako my jsme vylezli jednu délku a neměli jsme na to matroš, jako oni tam pak dávali boráky a tak. A, no a potom jak to, tak jsem, jak přišli ti Rusáci, tak jsem jako šel pěšky ze Zlína po Slovensku, já jsem chtěl pracovat v horách, v podstatě mě bylo jedno, kde budu pracovat. A tak jsem šel od Malé Fatry pěšky přes Nízké Tatry, až jsem měl kamaráda z vojny do Vysokých Tater, nebo pod, do Kežmarku. A on mě říká, já jsem říkal, zháním práci. A nikdo nechtěl, protože nikdo nevěděl, co bude. Všechno bylo zavřené. Jako, no. Jsem chtěl dělat na chopku, nebo co. A on mě říká, já se musím zeptat, Míšo Šoltis, to je, já nevím, jestli ti to něco říká. Bohužel teda zase. To byl, jako, on jezdil jako sjezdař na... Cortině Dampeco na olympiádě jako za Československo. Aha, jako. Tak Cortina byla 56. tak to už no, je přece jenom dneska by to bylo hodně staré. On měl tu chatu. Ono to patřilo tatranským hotelům, ale on byl jako šéf. A ten kluk z vojny mě říká, já si myslím, že on zhání údržbáře. Že ten jeho jde na vojnu. Takže se uhnízdil pěkně... No, jako jsme se potkali a on říká, jo, se ženatý nejsu. Umíš jezdit autem, máš řidičák? Mám, tak tě beru. No a tak jsem se dostal na Zelené pleso, Brnčálovu chatu. Největší klasika, jo. No a teď jako 68. žádný turisti nic, tak jsem tam byl 3 měsíce sám. Ale... Úplně sám, tam nikdo nepřišel 3 měsíce. On byl v údolí a já jsem chodil lézt jako solo v těch horách. Jako jsem objevoval, já jsem hory neznal jako z lezeckého středí, jako strany. A vždycky jsem mu říkal, já večer zavolám, jestli jsem to přežil. Aby jako... To, no a tak jsem pár takových, jako žádné do štyrky, nebo to, ale až do Vánoc krásné počasí, že dole sračky, mlha, inverze a já jsem tam. No a tak to tam byl, no a pak přijeli třeba Cigán a s celou tou sbornou, jako tehdy jako mančat. Standa Lukavský. No a... A tak jsme se seznámili a pak jsem poznal víc lidí a potom přijeli aj Pochylí. Starý ten byl většině v kriminále. A já jsem lezl hlavně s mladým, jako s Ondrou. No a tak jsme spolu s tím Ondrou jsme se zčuchli a pár pěkných věcí jsme spolu udělali. No a ten Luboš Novák, ten tam byl na vojně v
Popradě, tak s tím jsem taky lezl. No a tak pár věcí jsme zopakovali, pár věcí jsme udělali nových. No, protože, jako, počkej, nač ta skromnost, jako v historických záznamech, když se člověk podívá 69-70, tak no. Seš jako zapsaný jako prvovýstupce poměrně hodně významných cest. Jestli jako jihozápadní stěna Lomničáků například. No, no. A tak to další si cením jako nejvíc, no. Protože to je všechno volné lezení. Jako to bylo... Tam je ta žula, mě fascinovala, to bylo jak na písku. To jste lezli s pavoukem, tenhle jeho západní kažmarák. 10 dejlek, 3 skoby, mimo štand. Hezký, to muselo být drama, teda to jste lezli v pohorkách normálně? Ne. Pavouk tomu říkal, jak se lezlo jako v těch papučích na písku, tak my jsme měli takové... Pavouk tomu říkal buzi boty. Takové špičaté zelněné látky, ale taky to mělo mechovku, ale bylo to proti papučím úzké. A to vydrželo jenom víkend nebo tak nějak. Jo, takže jednorázové. Jednorázové boty. A to bylo perfektní, to bylo, protože to proti papučím bylo špičaté. Tak se to mělo hrozný cit. Jako. Jo, takhle, já jsem si vždycky představoval, že tyhle ty cesty v tuhle dobu se lezly v nějakých měkkých pohorkách, řekněme. Ne, a vy jste to lezli v podstatě vždycky. Podobným, jako se v tu dobu lezlo na písku. Jo. No, dost, já jsem dost podobná... v pohorkách v podstatě v Tatrách nic nelezl, jenom zimně. Jo, jasně, takže vždycky v těchto bodkách, které teda měly... To my jsme přišli potom, vzali jsme boty do ruksaku a lezli jsme v tom. Ale ty boty měly velkou úmrtnost, jo? Takže... Si... Jo, to byla jedna, dvě cesty, hotovo. Takže každý byl tak trochu Švéc, jo, kdo lez v Tatrách tu dobu. Ne, to vyhodil, to nic nestálo, koupil si znovu. Jo, takhle, jo, jste to neopravovali. Ne, myslel, že jste ne, to nějak pak látali. Vůbec, to bylo z látky, taková hrubá, jak když lněná látka. Aha. A ta mechovka taková tenká. A bylo to i jak dneska jsou ty basketky, tak jako i tu špici to mělo nahoru. Já si tuším podle starých fotek, zkusím nějakou pěknou vybrat. Já říkám, no starý Pavouk to jmenoval buzi boty. OK, takže tvůj pobyt v těch Tatrách to bylo 2 nebo 3 roky? 68 až do 70. A pak tě to zaválo zase zpátky do rodného kraje? No nebo... pak jsem už toho měl plné zuby. V 72. myslím, ještě jsme dělali to ucho, tu šabli. No, jestli bys tohle popsal, to je taky zajímavý. No, to vymyslel taky Pavouk, že bychom to měli vylíst, protože vlevo měl kuchař cestu, uprostřed měl chrovák, Polák, a ta šable byla nevylezená. Takže to v zimě vyleze. No to byl Chroust nebo Štík. Pavel Stříbrný, ten je taky už po smrti. Já a Ondra po chvíli. No a tak jsme tam 4 dny nebo 3 dny. No 2 biváky ve stěně, 1 nahoře. Minus 20 bez spacáku. Jak to tahá sebou? No on vymyslel... Starý Pavouk vymyslel ty flísky. Někde zehnal jako vůbec první. Jo. To bylo úplně neznámé. Zehnal někde, já nevím, on to byl hrozný ten. Zehnal ten tu látku a říkal, to je lepší než peří. No, tak to začínalo. Což nebylo pravda, ale my jsme tomu věřili a nechali jsme si ušit gatě a bundy z toho a pak jsme tam seděli. Ale tak jako sedíš tady doteď, takže jako asi to nějak funguje. No jasně, člověk je jak zvíře, po první noci si zveďneš. To začínalo i na západě, ne? Tohle, to ten no, on to někde zehnal, já nevím jak. Panovinka si myslím horká. No. To zkrátka s dnešníma flískama nemá nic společného, ale bylo to takové chlupaté vevnitř. No tak ale omrzliny žádný nikdo ani. Ne. To jste to dali dobře. Ne, omrzliny jsem měl vždycky, když bylo kolem nuly. V mokrém sněhu. No, to je horší, to jsem měl, do dneška se nemůžu koulovat, nebo co, to máš puchýře takové, když taje sníh. Je to tak, no, je to horší, že minus 1 a tohle. Ne, to bylo minus 20, nebo já nevím. No a plán byl, že to ucho vylezem a poměděný hlávka předem na Lomničák, tam slezem zas dolů, pod západně stěnu Lomničáku a tam jsme měli projekt udělat novou cestu.
Jako v tahu takhle. Jo, že to. A potom přišla taková nějaká fuja v tom uchu, jsme to jako viděli, že něco se děje, jako nějaký hrozný vítr a to, ale jako bezsněžení, ale hrozný vítr a zima. A je tam v tom kotli, tam, my jsme tam seděli, tam nic. A pak přiběhli jako nějací lidi z Brnčárky, že oni nám tam měli udělat tábor i se zásobama pod těm západní stěnou. Známý ten Novák, ještě s tím, co byl na Lomničáku v té observatoři, ti nám tam měli udělat stany dva a žrádlo a tak. Tak někdo doběhl z té Brnčárky, slaňte nebo sestupte, tábor neexistuje, to zkrátka zmizelo tam v tom větru. Takže musím říct, že jsme byli rádi, že už tam nemusí. Tak jo, takže za dramatických okolností opouštíme Tatry. No. Podíváme se na chvilku zase ještě do toho Ádru, tam nějak naznačoval, že ta komunita nebo ty kámoši se to trošku proměnilo a už to nebylo ono. Nevím, já to nechci jako kritizovat, ale to byla nějaká taková divná doba ty poslední roky. Před emigrací jako poslední no, roky. Že si, já nevím, no, jako, že se mi to přestalo tam nějak líbit. Já jsem tam ještě jezdil, ale ne tak často. Jasný. A kdy no. Teda to, kdy uzrála ta emigrace, jestli jsi tohle řekl, jakým způsobem to probíhalo? No i dneska i mladý člověk si to vůbec nedovede představit, co tenkrát v 73. 4. roce to obnášelo zdrhnout. Vlastně no, protože já v 72. jsem byl ve Švýcarsku na lezení, tak jako, protože nás nutili, ať vstoupíme do komunistické strany, a jako když děláš s kladivem, tak je ti to jedno, ale nás by hned vylili, jako kdyby jsme byl řekli, tou dobou, už byl v muzeu, že jo, zpracoval no, v Olomoucky. No, v Olomoucky. No, tak jsem si říkal, pryč, dokud je čas. No, koupil jsem si zájezd na koupání v Čedoku do Jugoslávie tehdejší, no už jsem se nevrátil. No, přes Rakousko do Německa, tam jsem potkal jednoho kámoše z Liberce, no a tak jsem zůstal v Německu, v Mnichově. No. A... no zůstal, začala docela taková anabáze, která v podstatě trvá doteď, že od té doby no, tak nějak migruješ po jasně, světě. Jasně, já jsem jako začal pracovat hned, že on se znal s těma lidma, se sasákama, co jsou jako... To určitě každý zná, Dietrich Haase a to byly pověsti, jako co dělají Deretku na Čimu a vůbec Haase celou meteoru udělal. A s něma jsem začal pracovat jako výškové práce na kostelech a tak, jak hromosvody. A vlastně účel té práce bylo co nejrychleji získat prachy jo. Na... A navíc v zimě se nepracovalo. V listopadu nebo začátkem prosince tě přihlásili jako nezaměstnaného a pracovní úřad po tobě nic nechtěl, protože věděl, že za dubnu začnem. Čili já jsem, a my jsme pracovali jako největší prachy, jako ty poslední dva měsíce, čili já jsem měl tehdy 1000 euro, ne euro, marek, nezaměstnanecké. A to bylo, kolik tenkrát byla marka v 7, v půlce 70, nějakých 17, to, 18 korun, ne? Ne, 25. 20 asi, jo. Jako, a to vydělávalo málo lidí, no, jako tak, jako řemeslníci, nebo co. Ne, ale pardon, já jsem naznačoval, že ty jsi jako chtěl vydělat co nejvíc peněz na to, aby jsi koupil loď, že jo? Jo. Protože no, podobně tak, jako... tím jsem taky... Jako to zvokoukal od Kokší, ne? Ten, no to, jako z Ádru, tady, taky... protože už ta myšlenka zrála v těch 70. letech ve mně, protože to lezení už mě nějak... Já jsem lezel jenom v zimě, v těch Tatrách, v tom Ádru, to začalo být jakési takové divné, tak jsem si jako koupil pár knih a začalo to plachtění. Tak to měl Kokša v podstatě taky. On když odjel do Německa, tak vylezl ještě severní stěnu Matterhornu nebo co a pak se na to vykašlal, na to lezení. Začal stavět loď. No a začal, dokonce žil na lodi. Ne? Tak to ty celkem jako taky kus života, ne? No.
on žil půlku života v Karibiku nebo co na té lodi. Jasný, ale k tobě teďka. No. A ta myšlenka byla taky, jenomže já jsem takový nedočkavý. Mně to bylo moc dlouho čekat, až budu mít peníze, abych si mohl postavit nebo koupit nějakého, tak jsem si po roce, protože se peníze měl, já jsem tam vydělával dobře, tak jsem si koupil takový katamarán jako sportovní, co se jako na pláži, jako 4 metry dlouhý, 2,5 metru široký. A to jsem si předělal tu trampolínu, jak tam je z plachty, jako na pevno. No a vydal jsem se z toho, jako první ta moje cesta byla z Itálie přes ostrov Elbu na Korziku. Dneska si říkám, já jsem měl štěstí, že nepřišla žádná, protože já jsem vůbec neměl páru, jako o co jde. Ale všecko jsem přežil, obeplul jsem Korziku a vrátil jsem se za zpátky do té Itálie. A tam byl jméno Kaňár, to je určitě ti starší to znají. Jako, to byl taký lezec o generaci starší než já, tak z té doby kuchaře a tak. A ten se to dověděl, že jsem tam s tím katamaránem byl, tak mě v zimě volal, že slyšel, že jsem tam byl s dvouma svázanýma kajakama u nich tam v tom kempingu na Korzice, jestli bych nechtěl jezdit s jeho lodí velkou, 12 metrů. No a tak já jsem říkal, já jsem nikdy neviděl něco takového, nebo viděl, ale nikdy jsem z ní. On mě říkal, když umíš s malým, umíš aj s velkým. To jsem říkal, když ti to nevadí, tak já jako rád. No, říkal, přijeď 1. května na Elbu, tam jsou ty lodě venku, ještě se to musí popravit, jako spustí se to na vodu a 1. června začíná sezóna. No a vydržel jsi kolik? Asi 5 sezón, ne? Nebo kolik? Tři. Tři? Tři, ono nebylo, že bych nevydržel, ale pak začala velká konkurence, a protože všichni, co si koupili loď, zjistili, že to není jenom to, že to musí vydělávat i peníze. Jasně. Že to není jenom to nechat přístavu a jenom na dovolenou. A ty lodě byly luxusnější, ta naše byla taková spartianská. Prostě doba šla dál a dál. Doba šla dál, konkurence velká, tak to skončilo. Já jsem pak dělal jenom surfing a potápění. Nicméně teda u toho surfingu to neskončilo. Ty spojal plán v obeplout svět, takový lehce kuriózní, ale jako myslím si velice smělej. Ne, rozumíš, já jsem měl zkušenosti z té velké lodě, že někde zakotvíš, hrozně musíš dávat pozor, jak fouká vítr, a jako v Evropě jsou všude přístavy, kde to můžeš, ale když jedeš kolem světa na těch atolech, a většinou nejsou přístavy, a v těch knihách jsem četl, jediná starost těch lidí, když někde byli, jak fouká vítr, jestli ta loď vůbec drží, čili otroci té lodi. A to mě jako odradilo od velké lodi. Tak jsem si říkal, malý katamarán, co 150 kg nebo 200, to vytáhneš na pláž a na každou. Víš, že nejsi. Tak jsem přišel vůbec na ten první katamarán, na tu Korziku a tady toto. Mm-hmm. No a jak no. Ten plán vypadal teda? Ty jsi to vůbec plutí světa? Teda? Jo, jsem chtěl, jako, že pojedu, dokud to půjde. Víš, jako na opačnou stranu, jako na, oni jezdí všichni na západ, protože ten vítr, ty pasáty jako jdou na západ, a já jsem si vymyslel, že pojedu na východ. No, jako, to znamená reálně, kdyby někdo trošku haprovalo mu to v zeměpise? No tak jako přes Středozemní moře, jako Řecko a pak Suez, Rudým mořem a jako podél pobřeží Ománu a Jemenu jako do Indie a pak jako kolem těch se proplantat až do Austrálie.
No a pak to bylo takové ještě nejasné, jak se dostat přes ten Pacifik. No to je celá ta flák. Ale jako, ale měl jsem knížku s 5metrovou překližkovou lodí, toho byl Borec taky bez problémů, víš, jako. A co no. Jsi z toho teda realizoval? Co se povedlo? No moc ne. Já jsem objel ten, vyjel jsem z Itálie, dojel jsem, objel jsem Sicílii a tak jako, a pak byla, přišla zima, já jsem vyjel pozdě, tak jsem to v Kalábrii, jsem poznal nějakou holku tam, víš, a ona měla pozemek tam u moře. A bylo po cestě. No a to už já jsem stejně chtěl skončit, ale jako pro ten rok. Jo, jasně. No a ona říká, tady ten, můj soused, to je bývalý kapitán vojenské lodi, Ital, on by ti to tady všechno uskladnil, a to, protože ona to měla jako, jako prázdninový dům. No a tak se mě s ním seznámila, já jsem tehdy ze Sardinie docela dobře mluvil italsky, no a on mě to všechno tam uskladnil, kompas a všechno skoval domů a napsali jsme protokol, on to jako voják, víš, jako, že mě to všechno tam uskladnil, jako kapitáno Fora, Giovanni Fora Bosco, takový glejt mi napsal, že to tam všechno mám. No a já jsem jel do Mnichova, zase jsem pracoval v zimě tam v jedné klempířské dílně. No a na jaře se zase vyrazil. No a objel jsem zase kus Sicílie ještě a tak a až do Kalábrie a teď jsem chtěl přejet do Řecka na Korfu, na ten ostrov. Předpověď byla dobrá jako v rádiu pro to, tak jsem vyjel někdy odpoledne a jak je ten od mapy ten podpatek, jestli to dělá, oni tomu říkají jako bota. A tam je, tam jsem byl asi ve 2 v noci. No tam je maják jako orientační 25 mil, 50 kilometrů, to vidíš na skále, víš, jako že jsem byl pod tím. No najednou začal foukat šílený vítr. Já jsem si myslel, to jsou jako falvin, se tomu říká, jako padající větry z těch skal. Jenom, že to bylo čím dál horší, že jsem musel ty plachty sdělat, to bylo tak silné. No tak jsem čekal bez plachet. No to bylo čím dál horší a tak mě to neslo někam ven bez těch plachet. No tak jsem zůstal kolik? 24 hodin v tom. To bylo... To nebylo jako ty větry, že padají ze skal, to byla bora známa z Jugoslávie. A občas, jak jsem tam na tom seděl, na tom katamaránu, tak občas ty vlny jsou daleko větší, než, jako než normálně. A jsem si říkal, ty vole, jestli to něco takového tě chytne, tak se špadali. A taky najednou v 5 hodin odpoledne, bum, já vůbec jsem nevěděl, co se stalo. Jsem byl ve vodě, vyplul jsem ven, katamarán byl stožárem úplně, o 180 stupňů se o to, utrhlo to stožár, jako z těch lanek. No a já jsem byl naštěstí uvázaný na šňůře k tomu. Čili já jsem se k tomu to, no tak jsem tam celou noc zaklíněný mezi těma plovákama ve vodě byl. No a pak druhý den se to trochu uklidnilo, tak jsem si říkal, co teď? No a tak jsem z toho zlomeného stožáru jsem si to dal jak trampolínu a z těch plachet jsem si udělal, že jsem nemusel být ve vodě, víš? No a tam jsem byl 6 dní na tom. Bez jídla nebo bez zásob? No, jídlo jsem neměl, vodu jsem měl. A já jako jsem měl nafukovací kajak, jenomže při tom, jak se to otočilo, tak mě to utrhlo tu bednu, kde jsem měl pumpu a to se mi hubou nedalo nafoukat. Jinak bych se na to vykašlal, abych tam byl, protože ono se to, jak jsem se ráno probudil, tak jsem viděl už od Řecka ty hory, víš, to abych si vzal ten kanister s vodou a dopádloval bych to.
A takhle jste to čekal, až pojede tak jsem viděl nějaké lodě, já jsem měl ne jako raketovou pistoli, tehdy se jako bez zbrojního pasu dalo, to vypadalo jak propiska. A to jsou takové malé rakety, červené. A to vyletí jenom tak 15 metrů nebo co. A blbec jsem to zkoušel ve dne, když jsem viděl nějakou loď. A to vůbec nikdo neviděl. No a mě to tlačil ten proud a ten vítr, prakticky ty lodě jezdí podél pobřeží. A mě to tlačilo jako mezi Sicílií a Řecko. Prakticky na Líbii tam. No a myslím, že jsem měl poslední, taky jsem, a největší sranda byla, já jsem měl takovou knížku o řeckých starořímských těch radovánkách všelijakých, víš, jako ty, co jak chlastali a to. To jsem vždycky večer četl, protože jsem neměl co dělat. A pak jsem usnul a probudil jsem se, kde jsou, co se zdálo, že o tom žrádli. Aha, Bakus, jo, no, na tebou. A ten šestý večer jsem viděl, že a daleko, že jedna loď a měla noc, tak jsem si říkal, že to zkusím. No, vystřelil jsem tu červenou, no a teď jsem viděl, že tam někdo zareagoval. To bylo ale hodně daleko. A pak jsem viděl ty poziční světla, předtím jsem viděl jenom červené a teď jsem viděl obě dvě. To znamená, že se otočila směrem ke mně. A to trvalo ještě hodinu nebo i víc, než přijela. A to byl tanker 200-metrový. A teď na mě řvali s megafonem, co chcou. Říkali, já chcou tam nahoru, k vám. Tak jsem ukazoval, anglicky na mě zvali, co chcou, já říkám, co blbý nebo co. No a, ale pak mě ten kapitán říkal, že to jsou občas tady v těchto to lákadla, že tě nalákají, že zastavíš a pak přijede motorový člun a oberou tě. Jo takhle, víš, jako, že už tam byli zloději ropy, no, no, prostě takhle organizovaný zločin. Takhle to. No jo, tak to asi než... Takže to byli Angláni nebo? To byli Řeci. Řeci, jasně. Řeci a na každý pád dnes jako s tím obrovským tím, první pokus, jako abych se dostal k toho, spustili mě jako provazový žebř a to bylo 30 metrů vysoké, on byl prázdný. 30 metrů kolmá stěna s tím žebřem a no, kdybych nebyl lezec, tak bych to nikdy jako normální člověk by to a bez zjištění nic nevylezl. No to mělo sice široké ty dřevěné stupačky, no, ale kroutí, jak had, jo? To je 30 metrů kolmo po provazovém žebříku. To každý jako nezvládne. Klobouk dolů, ještě teda po 6-7 dnů nejezení a, no, no, a minimálního pití. Jako jak ke mně přijel, já jsem byl ještě moc daleko, tak mě minul. Já jsem to chtěl to, tak jsem si uvázal kanister, kde jsem měl pas a foťák a to. A skočil jsem do vody z toho katamaránu, abych ten žeb přichytil. A to bylo, ten moment jsem byl pryč a najednou jsem byl u toho lodního šroubu tam v noci. On to byl zastavené, ale... No a loď byla v prdeli... Katamarán taky, já jsem tam plaval jako, naštěstí jsem na tom katamaránu nechal takové, jak když bleskové světlo, co mají potápěči, když se potápějí v noci, jako na ruce, aby se viděli. Takže jsem věděl, kde ten katamarán je. Tak jsem k němu doplaval, no a on udělal, to trvalo zas hodinu, než s tou obrovskou lodí. A pak mě vyloženě to přídí nabral, že ten katamarán se šoupal podél ty stěny. No a tak jsem ten žebřík. Chytil ten žebřík a už se dostal nahoru. Katamarán, že já jsem to vylezl přes ten railing a spadl jsem na držku. Já jsem nedovedl stát. Záchrana se dostavila, určitě by bylo zajímavé poslouchat to dál, další detaily. Ne. Nicméně tvý ještě příhody s vodou úplně nekončily. To ještě jezdil po řekách, ale taky jsi nezanevřel na lezení. Toho lezení ještě věnuješ se mu doteď. No. Tak čím začneme? Ještě dáme si nějaký ty řeky?
Ty řeky, to já jsem inklinoval hodně tropickým pralesům. A jako co mě zajímalo, byly ty řeky, protože tam nejsou cesty a tak. Takže jsem hodně dělal, jako, že jsem to bral jako do letadla zbalené, to bylo od Metzellera 12 kilo nafukovací kajak. No a s tím jsem v Thajsku, v Malajzii a to jako jsem si vybíral hlavně jihovýchodní Asie. A to jsi dělal prvosjezdy, ne? Jestli se nepletu, nějakých částí řek, kde asi, třeba byl jsi jako první, ne? Kdo to sjížděl? To nevím, asi. Na, vím, že jsem dělal prvosjezd na Ceylonu, takzvaná Mahaveli Ganga, ta největší řeka na Ceylonu. Uh-huh. A rok potom to nějaký amik jel a napsal o tom knížku. A ty jsi nepsal nikdy nic? Ne, nic to nikdy. Jenom... A mě trošku to překvapuje, že jsi to vlastně vesměs všechno absolvoval sám vždycky, tyhle ty záležitosti. Je to tak? Protože ne? Já jsem si říkal, tam, když se ti něco stane, kdybyste byli ve dvou, ten jeden si zlomí nohu, nebo co bude? Tam ti nikdo nepomůže. Tím domorodci se na tebe vykašlou, aby tě někdo dopravoval. Jo takhle, takže v rámci bezpečnosti. Takže, to bylo zodpovědnost. Jo takhle. Zajímavý. Když já bych tam zakalil, tak to je můj problém. Jasně. Ale mě tam někoho a nemůžeš jako nic dělat, tak to bych měl jako, to by bylo psychicky náročné. A ještě teďka ve svých 75 jedeš něco, sjíždíš, nebo to už? No my tady s Radkem, s kamarádem, jsme byli v Albánii jako a jako žádné divočiny. No. Ale pořád se tomu věnuješ teďka? Už teda ne jako Asie nebo Afrika? Ne, už to, protože to je všecko špatně tam. Tam je takový turismus za to, za ty roky. To, jasně. Tehdy, kdy tam nikdo nebyl, nikdo nevěděl, tam se všecko dělá, trekking dneska organizuje. Jo, takže, ale takže tvoje hlavní čas, kdy jsi tam trávil ty Asie, Afriky, tak byl 80. a 90. léta no, ještě? Nebo... No. Do půlky 90. Pak se to rozměnilo asi, že už to jasný. Však já jsem dvakrát byl na té nejvyšší hoře jihovýchodní Asie na Borneu, Mount Kinabalu. A já jsem tam udělal s kámoškou první výstup. Na nejvyšší hoře Bornea? No, 4100 metrů to má. No jo, vůbec jihovýchodní Asie, pak je vyšší jenom na Nové Guineji. No to je vlastně nejvyšší hora Oceánie, že jo, když se to veme. Nová Guinea, tam jsi byl taky? V Oceánii? Ne, tam něco. Dobrá, tak se zase pěkně obloukem navrátíme, máme nějakých posledních 5-10 minut, zase se vrátíme k tomu lezení, protože bylo by chybou velkou, kdybychom teďka nerozebrali prakticky tvoji činnost posledních několik desetiletí, dá se říct, kde ty pořád pokračuješ v prvovýstupech. Jako zrovna tak, když se podíváš do svého lezeckého deníku, tak 1960 máš první prvovýstup ve své rodné domovině a prakticky 2022 nebo 2023 máš prozatím poslední prvovýstup. Těch prvovýstupů bylo několik set, asi rámcově. No, tak zkus pohovořit, kde teďka se věnuješ kterým oblastem, protože už se nepohybujeme teda v Moravských Pískovcích, ale jsme trošku jinde v Evropě. Protože jsem potom z Německa se přestěhoval do Francie, tak jsem se věnoval ve Francii. Kde žiješ posledních 30 let? No, 35, no to je jedno. Ale tam jsem objevil spoustu skal, kde se ještě nechalo něco dělat. Že? Tak tam jsem udělal a potom Kréta. Tam je na dva životy skal. No a tam, jako to je moje, jako já tam 3/4 roku jsem na Krétě a tam dělám cesty se známýma, s kámošema a tak. A mohl bys to popsat i třeba takovou malou pozvánku, kdyby někdo chtěl přijet, ať už do té Francie nebo na Krétu, co to je za matroš, jak je to odjištěný, no to... protože ty totiž ještě, abychom nezapomněli, tam do toho používáš tu starou dobrou pískařskou metodiku, řekněme. No, jenom v jedné oblasti jsem to použil, to se jmenuje Roquebrun, je to nedaleko cesty, co vede z dálnice na Saint-Tropez a vypadá to jak pískovcové věže, proto mě to fascinovalo.
bohužel je to přímo naproti jako dálnice, že tam je hrozný ten hluk. A tam jsem to dělal, jak to je na písku, s velkýma odstupama. No a vysloužil jsem si jako nejhůř zajištěná oblast ve Francii. Přitom ten materiál, ačkoliv připomíná písek, tak je to... Je to vulkanický popel stlačený a občas jsou to takové šupiny a ono se to trochu hýbe. A oni byli jako z toho úplně vedle, že to se... Já jsem říkal, to jsou elastické chyty, to musíš brát tak, ne tak, jak na mápenci. No a tak to jsem si vysloužil, já ten má ty elastické chyty. No a vůbec, jako, já jsem říkal, to se dá zajistit, jako klínama. A říkali, to dneska nikdo nenosí, oni mají 10 expresek a hotovo. No, takže... A ještě jsem dělal ty skoby, protože to nikdo nechtěl platit z Roxoru, víš, jako z osmičky a 16 díru jsem vyvrtal a beton, tak jsem to zajišťoval. No, to byl taky horor. Francouzští metodici jako asi tě nemají jako úplně za kamaráda. No ale potom jsem Chateau Double, to znají hodně Čechů, jako už to zná, tam jsem jako... V tom klubu, já jsem tam taky přistoupil do klubu a pak jsem dostal ten matroš. Ale musel jsem slíbit, že to budu dělat všechno bezpečně. Takže jo, jsem na francouzský standard, když máš nohy u skoby, že můžeš zapnout další. Jasný. Aby se nic nestalo. A k té krétě nějaký... No, tam, já jsem tam už jezdil, protože mě Kréta fascinovala. To bylo první můj zájezd v 74. jako, ale jenom tak. A viděl jsem ten potenciál tam, takže mě to roky fascinovalo. No a tak jsem začal napřed jako klovat rukou a potom jako vrtačku. No, skal je tam nekonečno. No a tak, ale já jsem tam začal dělat ten francouzský standard, aby jako žádné odvážné. Jasný, takže nejsi žádný ortodoxní, že bys zamrzl prostě někde. Ne, vůbec. To ne. Pořád to je takový leitmotiv toho rozhovoru, že pořád se ta doba vyvíjí a nějak mění. Jasně, vlastně já to dělám, aby lidi měli radost z toho lezení, ne abych si dělal pomničky nějaké. A bude, to je důležitý. Hele, já myslím, že to je krásný slovo na závěr. Já moc děkuju a... Přeju ještě hodně, hodně krásných cest a hlavně hodně té radosti z toho všeho, nejenom zlezení, ale i cestování a třeba i těch vymožeností nebo těch alotrí na těch člunech a tak dále. Jo. Moc děkuju. Díky, měj se fajn. Díky, ahoj. Ať se daří. Děkuji.